toho o schizofrenii můžete najít docela dost. Ale rozhodně nic nám nepomůže v tom, aby jsme chápali, co se schizofrenikovi v hlavě odehrává. Bylo napsáno mnoho knih, které tuto chorobu popisují z vědeckého hlediska. Ale osobní prožitek je nenahraditelný. A právě ten, který zkušenost, jak se cítí schizofrenik, přináší autobus schizofrenie. Mohl byste představit, proč tady ten autobus vlastně stojí? O čem ten autobus je? No, tady v této budově je v současné době mezinárodní konference Světové psychiatrické společnosti za účasti asi 2000 odborníků z celého světa. A my se samozřejmě v rámci této konference právě snažíme o to, aby duševní poruchy se staly i zájmem například médií, abychom i širokou veřejnost poučili o tom, co to duševní poruchy jsou. Tak i z tohoto důvodu jsme požádali firmu Janssen, aby nám dala k dispozici po dobu trvání konference tento autobus s programem, který zde je. To znamená, že lidé mohou sem přijít kdokoliv a po určitých jaksi administrativních krocích na začátku té procedury vstoupí, řekl bych, do světa schizofrenie a prožijí si to, co někteří pacienti trpící schizofrenií prožívají dnes a denně a zážitek je to skutečně velmi silný. O schizofrenii vím víceméně tolik, že je to jedna z nejzávažnějších psychických poruch a vlastně od návštěvy tohohle kamionu očekávám, že bych konečně jako mohl aspoň částečně na vlastní kůži pocítit, jaký to je, jak jsem na to zvědavý. Aha, tak to se zase ty. Myslíš, že to zvládneš skočit pro chleba? Je to přece tak jednoduché. Prosté, v pohodě. Opravdu? O tom pochybuju. Dobře, vzchop se, opadni klíč a vydáš. No, tak můj bezprostřední dojem je, že to bylo asi tak 20krát silnější, než jsem čekal a fakt jako poslední minutu už jsem si říkal, že ho tam a fakt odejdu, protože to bylo takový jako dost intenzivní, jako dělalo se mi z toho místa až špatně, takže. Ale nicméně to byla velice zajímavá zkušenost. Díky. Je to hodně zajímavá a opravdu dost děsivá zkušenost a nedokážu si představit, kdyby tohle člověk fakt prožíval a kdyby předtím neměl instruktážní video, kde mu 3krát řeknou, že to všechno je v pohodě a je vlastně trochu připravený na to, co vidí. A nečekal jsem to. Nakolik si myslíte, že člověk skrze ten autobus může poznat to, co právě ten schizofrenik prožívá? No, já si myslím, že samozřejmě každý se do toho vcítí nějak jinak. Nicméně je to teda poselství, aby lidé viděli, že schizofrenie je závažná choroba, která přináší těm lidem obrovské utrpení, velmi jim znesnadňuje život a je možná závažnější než cukrovka s hypertenzí. Moc krát vám děkujeme. Já jsem se právě taky vrátil z kabinky ve schizofrenním kamionu a musím říct, že to je docela mazec, protože vy tam třeba vyplníte své jméno a potom ten program, potom co projdete teda tou registrací, vám tam třeba konstantně furt opakuje to vaše jméno. Filip. It was really interesting for me to find out how a patient feels. It's not a nice sensation, that's for sure. It was kind of scary and I don't know, it's really hard to be a patient. So. And at the same time everything was so real with the movement of the floor and everything and the air feeling in the face and I don't know, a bit scary. Okay, thank you. Thank you. Nicméně si myslím, že je dobrý si to zkusit a uvědomit si, co vlastně ty lidi, kteří jsou takhle nemocní, prožívají, protože pak zjistíte, že ten jejich život, ač jakoby na nich fyzicky není často jako vidět, že něčím trpí, něco je trápí, takže je to pro ně velmi komplikovaný i žít běžný život a zvládat prostě normální běžný provoz. Takže každému vřele doporučuji, aby si to zkusil, protože si myslím, že jestli je něco třeba, tak aby se konečně změnil pohled na duševně nemocných lidí.